U Slatíňan na Chrudimsku dnes ráno vykolejila vlaková souprava. Stalo se to při manipulačním posunu. Při nehodě spadl 53letý posunovač přímo pod kola nákladního vagónu. Utrpěl těžká zranění, kterým později v nemocnici podlehl. Vrtulník letecké záchranné služby, lékaři ze záchranky a v jejich intenzivní péči, zaměstnanec Českých drah. Tohle jsou záběry pořízené jen krátce potom, co zůstal 53letý posunovač ležet v kolejišti. K nehodě došlo na této koleji u Slatíňan kolem 8 hodiny ráno. Nehoda se přitom vůbec nemusela stát, posunovač dělal podle drážní inspekce vše, co měl, nepočítal ale s vykolejením soupravy. Ten vůz, na kterém stál posunovač, tak přes tu výkolejku přeskočil. Posunovač se neudržel, jako nečekal to a spadl. A bohužel přímo pod kola soupravy. Tam mu rozdrtila jednu ruku. Další zranění, jak se později ukázalo, ale byla ještě vážnější. Musel tam být zaklíněný, protože vlastně až po hodině odlítal vrtulník s ním. Muž byl se svým poraněním horní končetiny vrtulníkem transportován do hradecké nemocnice. Tam ale přes veškerou snahu lékařů boj o život prohrál. Teď musí policisté najít viníka, toho, kdo může za vykolejení vlaku. Vše odhalí záznamy komunikace mezi zaměstnanci drah. V tomto případě jednoznačně odpovídá za pracovní úraz zaměstnavatel. Ten by také měl hradit odškodné pozůstalým. Bohumil Roup, televize Prima.